dneska se hraju s váma Murder Mystery. Mám tu s mojí kamarádku. A jo. A bude to pro mě takový trošku větší hardcore, protože budu hrát na ovladači. Takže to... No, až se tady se kurá připojí jakže do hry, tak vám ještě vysvětlíme, jakože jak jsme v tom dobrý a tak, protože jakože každá jinak. Jo. Já tady mám celkem blbý zvuky. Jakože já se omlouvám, jestli to tam slyšíte stejně jako já. Protože mám pozadí vlastně zvuky pračky a to je celkem jakože ale omlouvám se teda, jo? Fakt jakože promiň Aisakuro, že to bude do videa. Jo, pohodě. Jo. To jakože slyšíš. Jo, tak. Tohle je Julča, hej, stoupni si vedle mě. Já jsem úplně profík na Modern Mystery, ne, takhle ne, já mám jenom level 71. Jakože jsem lepší než Sakura, ale to je jedno, jakože to se nepočítá. No. Jo, a jak jste si asi mohli všimnout, tak mám Ice Link, takže... Takže tak. Jo, a má kalhotky. Tak jo, Jakože můžete mě dát, jakože samozřejmě, tady to video bude aj na TikToku, mělo by být u Sakury na TikToku teda. Můžete mi dát follow. Je na YouTube i na TikToku. Taky dobrý video, jakože sorry. Na YouTube jsem Sakura 15, na TikToku taky Sakura 15. A mě najdete na TikToku, jak mám dva účty a na mém vlastně hlavním účtu, kterým možná smažu, tak se jmenuju do popularka Podržitko Best a na mém druhém účtu provizorním teďka, co mám nové, je, tak se jmenuju Julia Games, myslím si, že nějak Julia Games Official Podržitko toto. Kámo, ty už to zapnul, tak já budu. No, nicméně, jo, já v tom nejsem dobrá, takže nebo jsem v tom v pohodě, ale jo, Julče je lepší. Hej, tak pus mě tam. Ach jo. Budem se tady možná dost rozčilovat, budeme staré, protože tady jsou lidi, co nás fakt jakože štvou. A já doufám, že nejsme na českém serveru, protože tohle, jinak kdyby to byl český server, tak samozřejmě budou nás otravovat, takže jo. Nevím. Nejdřív bychom byli jakože celebrity, ale když jsme tady potkali někoho, kdo je náš fanoušek, tak se zabiju. Já mám taky ve friendu nějaký svoje fanoušky, takže... Tak, jo, dobré, Eno, co seš ty? Mudze. Ne, tak, hej! Budu se ti snažit vyhýbat. Jestli mi zabiješ... Já nechci týmovat, ale já uvidím, prostě... Já prostě budu chodit a když tě prostě zabiju, když ještě nemusíš být naštvaná vždycky, když... Třeba někdo zabije, tak je to takový jakože blbý, když jsi načtená. Jakože to je prostě hrdá, to je prostě o tom ta hra. Yes, dobře. Dobře, tak já jsem se ti vyhnula. Tak já jo, kam? Já to takhle, že já nevyhraju, protože já a moje skills na budu mystery, to není nic dobrý. No. Já takhle zabijím Ice Wingem, co má docela velký hitboxy. A takže je velká šance, že můžu vyhrát, takže... Takže já vám to řeknu takhle. Takže já... Hej, tak... Jakože ty furt hraješ se mnou a to je jediná věc, proč prostě... Kdo je šerif? Já nevím. Já to možná trošku zeslabím, aby nám to tu úplně nehřvalo. Čímže omlouvám se mi artikulaci hroznou, protože jsem totálně vykecená, takže... Až kouk mamajček. Hej. Mě pozdílej za mi ten trade, no takže co chceš, já ti tady dám prostě oferku Ice Wing. Kolem, dobře. To je celkem slušný. No dobře, tak já se rovnou můžu equipnout nový meč. Divnej! To je divný meč. Okej, mám aho, nějaký dobrý. A počkej, ty jsi tohle jakže koupila za Robuxy? Jo, jo, jo,
Já to nemám. Já to nemám, já mám iSwing a to mi někdo dal za remontávat ještě aha. Ze streamu. Co seš? Sheriff. Co? Sheriff. Sheriff, tak mě nezabíjej, protože jsem, ino. Už bych mě měla zabíjet sakra, když jsem sheriff. Když tě zabiju, tak se zabiješ a i to i já, což je docela blbý. Nevím, jestli v tomhle videu, tohle video bude trvat maximálně půl hodiny. Myslím si, nějak, že mi ten tak to někdy nezvládá, no prostě nějak to uděláme. Jo, jsem rád, že mě právě pro mě zabil. Jsem rád, že mě právě někdo zabil, takže... Takže tak. A kdy jsi umřela? Ať můžu vzít pistol. Umřela tam v tom hlavním vlastně to a lubičku, jak je tam prostě ta... jak jsou, no jak tam běž dolů, no tak tady jsem chcítla. A ona kempí, no tak to běž rovnou do chatu kemper, jakože. Kemper, kemper, ano, tak to je fakt jakože. Kemper, ok. Dobrý, odvedla jsem ji. Sakryš. Halo. Tak nechci zvolen, Borko. Uči, já ji můžu zkusit na hlase, takže kemper. Takže to nemusíš jít za to nahlasovat, jakože ne nahlasujte to, že je kemper. No, ok. Tak jo. Nicméně, já když jsem to hrála, tak jsme museli nahlasit někoho, protože moje Julča byla murdr. A zabila někoho a to dala neprostě nic, stokrát ji zabíjela, nebo i mně se to stalo. No právě, takže jsme tak nahlásili a nevíme, co se stalo. Ona prostě píchá meče do zdi, to je to. Co? Ona to má tolik těch kojinů, ona se má třeba. Kdo ji ještě žije? Jo, ještě marmeláda, no tak to si myslím, že marmeládka jedna a pak ještě nějaká, nebo krámy. Nejsem v tom nějak moc dobrá, takže to ode mě neočekávejte. Ne, no ani ode mě, protože já furt zomírám. No já chcípám častěji. Hele, dáme co straight v MM2, že já ti něco dám, ale ty mi to pak vrátíš? Aby se ukázalo, že Terka není scammer. Ok. Já jsem ti měla říct, jak bude, ok, dobře, jo. No, dobře, accept. No, tak co mi dáš? Já ti něco dám, ale ty mi to pak hnedka vrátíš, jakože my dáme ten trade, ale ty mi to vrátíš. Jo. A pak mi dáš doopravdy něco? Co? Já ti nebudu to dávat, to je jakože ověření, že vlastně nejsi skončit. Hej, dej mi trade, já neumím dát trade. Ty jsi vypla trade? Aha, abys jsi to nechala. Ne, ty mi dej trade. A mě to nejde, ty jsi to vypnul. Ne, nevyplo. Počkej. A to tím pádem nemůžu dávat ani já tobě. Hej, ty si to můžeš zapnout. No tam jak máš trade request, tam dole tak máš on a jestli to máš on a jestli to máš, jakože jestli to máš off, tak je to vyplý. Come on. Ty jsi mě vypnul. Právě jsi mě skemla. A co to je? VR-ko nebo jak? Raducem. Hej, řekni mi, jak se to tam jmenuje. Protože já to tam mám v angličtině. No to taky mám v angličtině. A jak se to tam jmenuje? Jako co? No jo, inverted. No to tradování tam. To tradování se nějak tam jmenuje, počkej, ale vlastně to... Změské mláka. Já tě nechci skemnout, ale nevím, jak to tam můžu zapnout. Neskemla. Hej, kámen, to uvidíš na videu, že se to tam snažím spravit. Tak zkus ty mě poslat trade, klikni, jak je tam ta tabulka, tak jim do popularity 5 a dej mi trade. Tam je taková cibulka, vlastně profil a pak je tam... Tak je tam u toho i trade pod tím napsaný. Hej. Tak jo, back a já ti zkusím dát to. Tak jo, počkej, ale to ti ukážu, protože já nevím fakt jak. Urážky.
to mi řekni. Ne, to si nedělal tady, tady. A kde? Jdi z toho pryč. Jak máš tam takovou tu šibečku dolů? Tudla? Jo. Tak tam klikni a dej trit. Tak to teďka jsem o tebe skemnutá. Co? Ale já ti dávám trade. No, ale ono to z mě jakože dá se říct, že z mě skemla. Jak? No vlastně tak, že teďka právě s... teďka se zprávě Equipla ten nůž, to jsem těla poslala. Ne? Tak ne. Si tak dělej, že ten nůž nemáš v tom případě. A jestli někdy s tebou zahraju, tak o samotě já nebudu video, tak s tebou pěkně vyřídím. Takže mi to... Tak jo, teďka mi to zkus. Teďka mi zkus dát trade. Teď by to mělo jít. Nejde. Ty vado. Teď. Je tam mu doslova. On tam má. Tak já to zkusím vypnout a zapnout. To zkusím to. Teď zkusím ještě resetnout. Trade? Jde ti to? Ne, jde. No tak počkej, tak já se odpojím a zase zapojím, no. Podá tě nechci skemovat. Já neskemuju lidi, jenomže teďka se stala nějaká pravděpodobně chyba. A my tu celý čas... Jo, už to má 11 minut, takže bychom mohli za chvilku skončit. Kolik to mám jenom? 11 to zatím. A 12. Ok, no tak se ještě máme třeba 2 kola. Hej, teď dávám join. Tak. Mě furt nejde. Jo, teď už mi dej ti poslat trade. Poslala jsem ti trade. Accept, tak a já ti ho vrátím. Teď mi dej, jo, to mi dej. Tak jo, teď jsme to nějak vyřešili, že teda ten trade bude jakože udělat. Tak jo, teď mi to, ty akceptní. Jo, thank you za můj match. Takže tady jsme takhle udělali rychlej trastit, co nebyl vůbec rychlej, byl takový, no, jakože... No, dobré, teďka už jsem se ale odpojila, takže dobré. A co seš? No, co? Taky. Hej, je to, že mám čanci být mordr 5%, já nechci. Já mám 17. Jako fakt, já 5%, to je nefér. Je to fér. Není. A ty ses odpojila a napojila. Takže se ti to vlastně vynulovalo. To ne fér. Je to fér, neměla ses odpojila. No ale bych ti to jinak nevrátila. Jo a Mortr je takový týpek, prostě kluk Bacon Boy. Myslím si, že to je Bacon Boy. Ne, Bacon Boy to není, to je takový ten druhej. Takže něco jako Bacon Boy. To je prostě takový ten druhý týpek z toho. Teďka přesně nevím. Teďka přesně nevím, jak se jmenuje. Já nehejtím lidi, co nemají Robuxy, jenom prostě my si takhle naznačujeme, že prostě bez Robuxu. Jo, jako, bez... Jako to není Bacon Boy, je bez Robuxu prostě. Víte? Není to, že bychom nějak hejtili. Ne. Jo, a dejte mi chvilku, já se jenom zajdu pro jednu věc. Lidi, momentálně... Sakura se někam zašlo. Vy asi vidíte, nebo vidíte, jak hraje Sakura, kde tam nejsem, no, já. Tak. Nicméně jsem tu a jo, neměl, jestli jste čekal, že to kolo vyhraju, ne, nejsem dobrá. A vážně bys mě nechtěla něco tradenout, Juli? Za free fakt ne. Nebo jakože mohla bys něco dát za free, já nevím, jakože je super. Já jsem ti něco tradenula v Adopt Me. A jo, ale já jsem ti taky pak dala něco za free. Co jsi ty úplně nechtěla? Já jsem ti ale taky dala v Adopt Me něco. Ano, ale ty jsi úplně nechtěla. No, ale hned to máš, takže... Ne, to mě nesmí být naštvaná. No,
Takže mám tady ten gameplay, je celkem zajímavý a možná dáme někdy pár dvě her pro možná dáme ještě dneska nebo jaký, mohli se si hrát nějaký utíkačko, který se ještě náhodou lepší tak. Jo, v obličkách jsem lepší já jak te. Myslím si, že tady to jenom může být ukoncené. Ještě máme chvilku, ještě dvě kola. OK. Tak víš, že... Co seš? Seš? Prvně ty. Ne, prvně ty. Dobře, já ti to neřeknu. No? Já ti to neřeknu, dokud to neřekneš ty. Tak já tak ne. OK. No a na tohle si vezmu. No. Sorry, tak já to neuvidíte asi úplně celý, ale... Sakryš! A mordem... Ale já jsem tě zabíjela, mě to prostě nějak nejde zabíjet. To je blbý, prohráš na konzoli. Já jsem tohle zkusila na klávesnici, ale fakt mi to nešlo. Takže hele, ty jsi mi zabila, takže jsi lepší jak já, to jde poznat. Řekneš mi, kdo ještě žije? Co? Řekla bys mi, kdo ještě žije? Jo, hned. A i kde je? To bych mohla, co? Tak. Já bych to potřebovala celkem rychle, bude už jenom pár sekund. Nějaký ty... taková typka a je za nějakým tím kovem. Ve vězení nějakým. Ve vězení? No je tam prostě nějaká taková lavečka. Jo, u auta. V garáži. Čau. A ještě tam je jedna typka, která je u obýváku. Tadyk. A to je šerf. Nebo hero. Uj. Proč jsi mi zabila? Počkejte. Ale nám to dobře vyšlo, ty vada. Ne, já jsem ještě ani nezeskříhala to video. Já se omlouvám, já jsem teďko nemluvila, protože já jsem ještě něco musela pořešit, takže já se omlouvám. Já jsem nějaký roboxy, třeba kdy to šlo. Co seš? Innocent. Taky. A proč je to stejná blbá mapa? Mám ráda tady tu mapu, megálně. No jo, tahle je dobrá, ale když je víckrát po sobě, tak už to je nuda. A ty jsi šerif, nebo?
Já nechci, aby mě někdo zabil, já nechci, aby mě někdo zabil. A ty jsi kdo, šerif? Innocent. Sakuro, mám otázku, bude ještě dneska video? Co? Bude ještě dneska video. Nevím. Z utíkaček. Možná jo. Uděláme dneska video z utíkaček, aby si říkala, že budeme skončit tady to video. Takže... No, mohli bychom pak udělat ještě jedno video. Z nějakých... Tak jo. Napíšete nám... Napíšte nám do komentů, napište do komentářů, kdo chce part 2 z Murder Mystery, tak ať nám řekne. A možná ještě dneska video z utíkaček. Protože my jsme... Ale to celý nebudu dělat dneska, to je těžký, já to celý edituju dneska. Takže nás edituješ, aha, já bych tě mohla editovat, ok. Ne, já to budu editovat, sorry. Nebo možná to stihnu zeditovat. Ale asi to možná to bude na YouTube, to přesně nevím. Jenom. Budu se to snažit dát i na TikTok, ale to přesně nevím, jak to udělám. Ok, takže nás to bude sledovat na TikTok, na TikToku a všude na YouTube, Terku, Sakuru. Ne, na TikToku, Sakuru taky. A to je... Asi od nás všechno. No. Tak jo, tak já se tu s váma rozloučím. Já taky. Takže jo, tak pojď vedle mě, hej, pojď vedle mě, pojď vedle mě. Pojď, počkej, jdeme sem. Vytříhl nějaký debilý záběr, okej. Okay. Dobře. No. Počkej, já se... No dobře, tak se rozloučíme prostě tady. Jo. Tak jo, tak. Lidi, to bude asi všechno. Tak.